Ahoj, dneska se jdeme podívat do útulku do Bohnic v Praze. Já jim budu darovat tyhle tři obrazy, které následně budou draženy u nich na stránkách. A všechny ten výdělek z těch obrazů půjde přímo na ten útulek v Bohnicích, kdy budou peníze věnované na opuštěná a nemocná zvířátka. Dobrý den! Dobrý den! Jdeme za vás! Nacházíme se v útulku v Bohnicích v Praze a je tady s námi Ivča a teď nám něco poví tady o útulku. Tak útulek tady v Bohnicích už funguje celých 25 let. Původně fungoval na pavilonu číslo 10 a před 15 lety se povedlo získat tady ten domeček, který se rekonstruoval, přidělal a od té doby tady bydlejí kočičky. Jinak tady v té léčebně se pohybovalo strašné množství koček a to přemnožení se řešilo tím, že přišli myslivci a ty kočky prostě střílely. Mm-hmm. Pak se o ty kočky začala starat paní Šeberová. Opravdu se tomu věnuje už celých 25 let. Mm. Minulý rok dokonce získala titul žena Charity druhé místo za rok 2018. A co je tady ten domeček, tak je tady asi tak, máme takovou tu kapacitu cca 100 koček, máme teďka úplně plně naplněnou, už nemůžeme vůbec přijímat. Jsme tady hlavně pro kočky pacientů, kteří se nemohou o svý zvířátko starat, takže po dobu svého léčení mají ty kočičky tady u nás. Někdy si je vezmou, někdy se stane, že nám tady ty kočičky zůstanou. Když můžeme, vypomůžeme a samozřejmě vezmeme i nějaký nalezence. Mm-hmm. Já bych se chtěla zeptat třeba na nějaký zajímavý příběh nějaký kočičky tady u vás z útulku, jestli máte. Máme. Mm-hmm. Možná kocourek zrovna usnul. Jo, to nevadí, tak ho necháme spát. On se možná probudí, on je zvědavý. Okay. Kocourkovi je 16,5 let, zemřel mu páníček a dědicové ho chtěli nechat uspat. Naštěstí se našel slušný pan doktor, který jako s tím nesouhlasil, takže kocoura vrátil. Doviděl se o tom ten kamarád původního pánička, takže nám kocoura přines, jinak ty další majitele ho chtěli vyhodit do lesa. Chci se zeptat, proč si myslíte, že je důležité kastrovat kocoury? Důležité je kastrovat úplně všechny kočky, protože ty kočky se zbytečně trápějí několikrát do roka, jsou březí, několik porodů, to jako je strašně náročný pro ty kočky, kocouři se rvou. Je to tak. Jako tady je spousta koček, ale vzhledem tomu, že jsou vykastrovaný, tak jako se daleko líp snesou, ne, že by se občas jako no, taky. No jasně. Kdyby chlupy nelítaly, no, ale jasně, jako není to taková tragédie, no. Právě, no, hlavně těch koček je strašně moc. Přesně. A potom právě kolikrát lidi zjistí, že se o to nechtějí starat, no, to se někde vyhodí. A nejhorší je takový ty období prázdniny, kdy si děti vozí z prázdnin koťátka od babiček z chalupy a pak zjistí, že jako se o to musí starat, že s tím práce a no, skončí jasný. To, já to potom tady po sídlišti. Je to takový smutný příběh. Kdyby vám se chtěl třeba někdo chodit pomáhat, tak vás může kontaktovat. Samozřejmě, jakoukoliv pomoc vítáme, protože máme nedostatek jako dobrovolníků. Jasný. Takže je to tady opravdu náročný, když tady zůstane člověk sám nebo ve dvou, tak jako... No jasně. A jestli chcete, všichni, co tady jsou zapojeni do toho útulku, tak mají jako nějakou práci a dělají to takhle ještě jako ano, dobrovolně? Ano. Jo, tak to je to náročnější, paní Šeberová se tomu věnuje teda na 100% úvazek. No jasný. Je už v důchodu, ale je tady každý den a my ostatní teda, když máme z práce volno nebo víkendy... Jeho čas. Takže budete rád za jakoukoliv takhle pomoc. Za jakoukoliv pomoc. Obrazy, které jsme věnovali tady do útulku v Bohnicích, budou draženy na jejich facebookové stránce, takže se určitě podívejte, odkaz najdete v popisku. A všechen výdělek z obrazů půjde na tady pomoc a záchranu zvířátek.